ukážu, že hezký líčení můžete udělat i s produkty, které vám neudělají tak velikou díru do peněženky. Jako první začnu s BB krémem od Rimmel a tenhle ten je matný, takže je vhodnější pro mastnou smíšenou pleť. Tyhle ty BB krémy jsou opravdu lehonký. Jsou spíše na lehký vytonování té pleti, lehký zakrytí, takže pokud se třeba trošičku krýt, tak je potřeba si k tomu pořídit ještě zvlášť nějaký korektor do zakrytí třeba pupínků. Trošičku s ním přejdu takhle přes ten okraj toho béžovýho. Jo, to je ono. Teď použiju tenhle ten stín a nanesu ho takhle.